Tak naopak. Naopak. Jo, a tak naopak to tam nedáš, protože to nechci. Ne, to tam patří. Tohle ten díl tak. Naopak. Dobře, dobře, takhle. Od slova naopak, pozor. A Hej, to mi dej. No. A to se dá tady do toho, víš? To je vymak, to stačí jenom tomu myslet. Jo, že? A hodí to očko na to hlavně. Hlavně to očko. Hlavně očko, víš? To je systém. A stojí. No, kazor v trubě. No, máme to. A hlavně, že Kalu, co jsem říkal, pojď mi tu pomoct, kde si to... Ne, on natačí. Ne, on zase kamera. Nemůžu, no. Kameraman největší. Do 8 hodin večer je to na Facebooku. No. My tady kurvačka, nevím, kde pičo žhavíme, vole. Mozky žhavíme, pičo, nevíme, co dělat. A když se na to postavím, tak se to zohne. No tak jo. Tak jo. Já myslím, že to není žebřík. Ne? To nejsou žebři, ne. Ukáž to. To bych se na to podíval. to je ta prolizačka, jak mají ty děcka v tom parku, ne? Pič to nejdělat. Musím. Kurva, tak hezky to zakrutit. Kurva, trošku šuro to je, ne? Poslední šrubek, bacha, poslední šrubek. No, ani očko nenasadíš. Protože to u železa! Pojď, co tam dáš? Jo, ani očko nenasadíš. Dobře, ty?